Dobrý den. Dobrý den. Sešli jsme se, abychom vylosovali pořadí soutěžících v týmové soutěži oficiálního mistrovství České republiky v saunových ceremoniálech, které se uskuteční 31. března v Aquapalace Praha v rámci akce SaunaFest 2016. Budeme losovat 7 soutěžních týmů. Vylosujeme první soutěžní tým. Lukáš Poluk, Martina Houtková. Děkuji. Vylosujeme druhý soutěžní tým. Daniel Svoboda, Lucie Dvořáková. Třetí soutěžní tým bude startovat v 19 hodin 20 minut. Pavel Horák, Jakub Krejčí. Vylosujeme čtvrtý soutěžní tým. Aleš Kohout, Ivana Suchá. Pátý soutěžní tým. Jiří Žákovský, Ondřej Sochůrek. Šestý soutěžní tým, šesté pořadí. Eliška Blašková, Ondřej Králíček. A jako sedmý bude startovat Edita Kičková, Michála Šérová. Děkujeme za vylosované pořadí a ještě jednou zopakujeme časy vystoupení. V 18 hodin to bude Lukáš Poluk a Martina Houtková. V 18.40 Daniel Svoboda a Lucie Dvořáková. V 19.20 Pavel Horák a Jakub Krejčí, ve 20 hodin Aleš Kohout a Ivanka Suchá, ve 20.40 Jiří Žákovský a Ondřej Sochůrek, ve 21.20 Eliška Blašková a Ondřej Králíček a ve 22 hodin bude startovat Edita Kičková a Michála Šénová. Děkuji, přeji vám příjemný zbytek dne.